Ahoj. Mami. A tati. A babi. A dědo. A sestro. A brácho. A kočko. A bratranče. A prababičko. Měli. Jsme. Obědu. Kuře. Na. Paprice. Bylo. Dobrý. Máme? Se. Tady. Moc. Dobře. A. Daří. Se nám. Tady. Je. Tu. Hodně. Deštivo. Ale. Občas. Tu. Svítí. I. Sluníčko. Dnes. Jsme. Dělali. Hodně. Věcí. Jako třeba. Etapovky. I. Čepice. A hráli. Hry. Zdravíme. Vás. Z. Našeho. Harcovnického tábora. Jupi!